Dobré odpoledne, přátelé. My vás opět vítáme u pravidelného streamu, tentokrát z českého jazyka. Jsme moc rádi, že nám zůstáváte věrní, protože už jsme viděli, že před samotným začátkem už je rozjetý chat a už pokládáte otázky. Takže začnu možná tím, protože určitě jsou tady i lidi, kteří třeba ještě na stream tady u nás nebyli, nějakou náhodou sem zabloudili, nebo viděli, že zkrátka se tady streamuje čeština, která vás připraví na maturitu, ale i na přijímačky, podotýkám. Takže začnu teda tím, abych vůbec představil, jak ty streamy děláme. Máme vždycky nějaký jednotný téma, kterým se zabýváme během toho streamu. Mimochodem teda všechny ty streamy, které už proběhly, jsou pak na YouTube, můžete se na ně koukat. A vždycky máme nějaký téma, který tady probíráme. Během toho vy můžete klást otázky. Ty otázky prosím pokládejte ve stylu zavináč, otázka a znění toho vašeho dotazu. Potom děláme jednu nebo dvě pauzy podle toho, jak to vyjde během toho streamu. A až probereme to daný téma, co máme pro ten stream vyhrazený, tak se potom zabýváme těmi vašimi otázkami. Ty můžou být o češtině, o tom, co probíráme, nebo třeba i nějaký osobní na mě, zkrátka, co vás takhle napadne. Zároveň nevím, jestli jste to třeba už postřehli, že možná mám hlavně pro vás, kteří sem chodíte pravidelně, že mám trošku jiný hlas možná. Já vždycky takhle, jak jsou první jarní dny, tak mi začíná alergie, takže já zním trošku hůňavě, možná občas vydám nějaký zvuk, který úplně nevypadá lidsky, a nebo občas budu muset dát pauzu a vysmrkat se, jo. Ale to vás vždycky upozorním, abych se nevysmrkal do mikrofonu, protože to by nebylo úplně hezký. Takže za to se předem omlouvám. Samozřejmě během celého toho, co tady budeme tedy takhle streamovat, tak můžete v chatu si mezi sebou třeba psát. Není to tedy samozřejmě ty otázky, které tam pokládáte a nejsou nějak oficiální, tak je tady samozřejmě třeba i Marek, který vám sem tam může na něco odpovědět. Tak jo. A otázka zavináč. Jo, říkal jsem. Zavináč, otázka a znění té otázky, pokud chcete teda jako oficiálně tu otázku položit. Ty streamy běží teda na YouTube, na LearnTube nebo i na Matematikátoru. Samozřejmě vy, kteří se třeba koukáte na YouTube a neznáte LearnTube, tak se tam když tak podívejte na LearnTube.cz, protože všechno, co tady vždycky probíráme, tak je pak tady na té stránce na tom LearnTube probráno detailně v jednotlivých videích s procvičením a tak dále a tak dále. Dole pod videem byste měli najít dokument ke stažení, kde by tedy měl být ten dokument, kterým se budeme dnes zabývat. Je to ten samý dokument, ten samý test, který jsme dělali minulej stream. A já podetknu jednu velice důležitou věc, jo, já už jsem to říkal ten minulej stream. My sice dneska probíráme maturitní didaktický test. Blíží se přijímačky pondělí, úterý. A to, co se probírá v tom didaktiáku, je v tom maturitním, je dost často něco, co by se mohlo objevit i v těch přijímačkách. Zcela určitě věci pravopisné, zcela určitě orientace v textu, zcela určitě slohové postupy, slovní druhy, větní členy. To jsou všechno věci, které jsou jak u maturity, tak u přijímaček. Takže vy, kteří se tady sedíte a říkáte si, jo, tak dneska stream o maturitě, já mám v pondělí přijímačky, tak co tady dělám? Jste tady naprosto správně. A já, jestli jsou tady třeba nějaký lidi, kteří jsou kromě doučují, tak a doučuje na přijímačky, tak moc dobře vědí, že já i u doučování na přijímačky používám didaktické testy maturitní, protože tam jsou ty otázky dost často obdobné a zkrátka, když už máme těch hodin fakt nějak hodně, už jsme probrali všechny třeba ty testy a tak, tak se podíváme prostě na ten maturitní. A častokrát i už se mi i stalo a zrovna nedávno, že jeden student ten maturitní vlastně dokázal rozluštit daleko líp, než třeba někdy u těch přijímaček. Je to tak, i to se může stát. My jsme probrali první 16 úloh před týdnem, minulý stream, takže teďka začínáme tou 17. Můžete se na ní se mnou podívat, je to ještě Marek. Jo. Já mám ještě vsuvku. Dobrý den, všechny zdravím. Já mám ještě vsuvku jenom, prosím vás, včera jsme měli nějaký jako technický problém, v půlce streamu středoškolského matiky nám spadl stream, za což se omlouvám všem, kdo byli včera na streamu a spadlo to v půlce. Kdyby se to náhodou dneska stalo, prosím vás, znovu, jo, tak obratem založíme nový stream a sejdeme se všichni na novém streamu. Jo. Tak kdyby náhodou, vůbec nevím, proč se to stalo, co se jako pokazilo, já jsem normálně dál vysílal, akorát na tom YouTube už to prostě dál nejelo.
Tak kdyby náhodou se to opakovalo, tak prosím vás, hnedka založíme nový stream a pojedeme dále, jo. Takže to je jedna věc. Druhá věc, hnedka odpovím, proč má Tomáš roušku. Máme ji oba, protože jsme tu dva, tak máme roušku teda, nebo respirátor, takže tak. Dobrá, takže přátelé, pokračujeme z minula v testu maturitním didaktickým, ale i jak říkal Tomáš, může to být taky přijímačkám. A jdeme na cvičení kolik? 17. A já se odmlčuji, vypínám mikrofon a užijte si to. Děkuji, užijeme, já určitě. Tak 17. Když to znáte třeba i z přijímaček, i z maturity, tohle je prostě otázka, která se objevuje v obou těch testech. Máte prostě text rozdělený do 5 odstavců, přeházený ty odstavce a ty odstavce máte dát za sebe tak, jak zřejmě celý ten text, celý ten jednolitý text nějak pokračuje. To úryvek většinou z nějaký další knížky. Těch triků na to je víc, nejdůležitější je vždycky najít začátek. To je zásadní naprosto a potom je důležitý si všímat toho, čím ta pasáž končí, co následuje, jestli se tam už něco neodkazuje na něco zpátky v textu, protože pokud se to odkazuje zpátky v textu, tak tím třeba nemůže ten odstavec začínat, jestli to třeba nekončí s něčím a ten pravil a nezačíná to přímou řečí, protože pak bychom si to takhle krásně spojili a tak dále a tak dále. Jdeme na to. Nejdříve přečtu tak, jak jsou přeházený. A potom se pokusíme si to dát dohromady. Rovnou při prvním čtení si můžu někde v hlavě říkat, co by mohlo být to první. Uvidíme. Za A. Z nich se vyklonil malý, zelený a neuvěřitelně bradavičnatý humanoidek. Já už teda teďka, původně jsem to chtěl celý přečíst, ale když bych byl u zkoušky, tak bych hnedka věděl, že Ačkem to nemůže začínat. Protože bych měl z nich se vyklonil... A nevím z čeho, jo, muselo by to tam být zmíněný. Z nich se vyklonil malý, zelený a neuvěřitelně bradavičnatý humanoidek, strčil mu pod nos pařátek, ve kterém svíral barvami pokrytou paletu a zaječel mu přímo do obličeje. To je Ačko. Bčko. Dvoukvítek se naaranžoval do dokonalé pózy vedle prodavače kouzel a talismanů a kolem se schromáždil dav jeho oddaných obdivovatelů. Všichni na něj pozorně upírali zrak pro případ, že by zase provedl některý z těch svých bláznivých kousků, které byly k popukání. Mrakoplaš poklesl na jedno koleno, aby vylepšil úhel záběru. Céčko, nemám růžovou, jasný? Pištěl homunculus. Mačkáš jako blázen ten knoflík, ale jaký to má smysl? Když došla růžová, co? Když jsi chtěl ušetřit růžovou, neměl jsi chtít obrázky všech těch mladých dám, žádný šaty, samá pleťovka. Od teďka jedu černobílý, jasný? Dčko? Zmáčkl kouzelný knoflík a skřínka prohlásila. Máš to marný, došla mi růžová. Těsně před očima se mu otevřel dosud neviditelná dvířka. Jasný, jo? Ano, odpověděl mrakoplaš. Zazdálo se mu, že v jednom tmavém koutku skřínky zahledl malířský stojan a vedle neustanou postel. Doufal, že ho obelhal zrak. Takže, jdeme hledat začátek a ten musí být tak, že v podstatě je nám jasné, že to je začátek, že se to neodkazuje na nic, co už jakoby existovalo. Takže já si myslím, že Ačko by to nemělo být, protože tam je to z nich. Pak si taky myslím, že by to nemuselo být Cčko, protože tam je nemám růžovou, jasný, pištěl homunculus. Což je prostě nějaká reakce na něco. Mně nepřijde, že by to Cčko vysvětlovalo nějak dál tohle. Zmáčkl kouzelný knoflík a skřínka prohlásila. Nemáme, kdo to zmáčkl, takže já v tom Dčku bych taky, aby to začínalo, tím bych potřeboval vědět, kdo něco zmáčkl. Zmáčkl kouzelný knoflík, Ečko, jasný, jo, ano, odpověděl mrakoplaš. Málo kdyby měl text začínat tím, že někdo na něco odpověděl, jo. Takže my tady máme, hele, Ačko je tam z nich, ale nevíme z čeho. Cčko začíná, nemám růžovou, jasný, což je asi odpověď na něco, ale nevíme na co. Dčko, zmáčkl kouzelný knoflík a skřínka prohlásil, ale nevíme, kdo to zmáčkl. Ečko je odpověď na něco. Takže já bych začal Bčkem, jo, ale třeba na tom streamu z těch přijímaček jste viděli, že jsem si vlastně všechno mi to dávalo hezky smysl. Pak jsem si přečetl závěrečnou část a najednou jsem zjistil, že jsem to neměl úplně správně napsaný. Takže tady je potřeba si to všechno vždycky dočíst, jestli nám to souhlasí. Každopádně bych začal Bčkem. Děkuji. Jak to tam je? Tam je 17.1. Začal bych Bčkem. Všichni na něj pozorně upírali zrak pro případ, že by zase provedl některý z těch svých bláznivých kousků, které byly k popukání.
mrakopláš poklesl na jedno koleno, aby vylepšil úhel záběru. Tak, tady máme, že někdo něco dělá ve třetí osobě. Mrakopláš poklesl na jedno koleno, aby vylepšil úhel záběru. A teďka můžeme... Buď to tím pádem by to bylo Dčko nebo Ačko, jako ty další. Poklesl na jedno koleno, aby vylepšil úhel záběru. Zmáčkl kouzelný klofrník a skřínka prohlásila. To by mi dávalo smysl, jo, že mrakopláš něco dělal, pak dělal něco dalšího, vylepšil úhel, pak zmáčkl kouzelný knoflík. Když bych si to vzal z toho Ačka, jedno koleno, aby vylepšil úhel záběru, z nich se vyklonil malý... Není tam z čeho by se mohl vyklonit. Takže já bych tady šel do... Dčka, zmáčkl kouzelný knoflík a skřínka prohlásila, máš to marný, došla mi růžová. Těsně před očima se mu otevřela dosud neviditelná dvířka. Tady mi to přijde jasný, hele, dosud neviditelná dvířka, tím pádem z nich se vyklonil malý zelený, když se otevřela dvířka a něco začíná s tím, že z nich, tak bych to tam hnedka dal, z nich se vyklonil malý zelený a neuvěřitelně bradavičnatý humanoidek, strčil mu pod nos pařátek, ve kterém svíral barvami pokrytou paletu a zaječel mu přímo do obličeje. Tak, zaječel mu přímo do obličeje. Musí teďka tím pádem být to ječení, což je ale Cčko i Ečko. A interpunkce. Hele, jak nám tady, co nám může prozradit interpunkce? V Ačku máme, že zaječel. Ečko je sice jasný, jo, ano, ale je tam čárka. Je tam jenom odpověděl mrakoplaš. Kdežto Cčko je... Nemám růžovou, jasný, pištěl. Zaječel mu přímo do obličeje, nemám růžovou, jasný, pištěl homunculus. Mačkáš jako blázen ten knoflík, z nich se vyklonil, jasně, on teda zmáčkl knoflík, vylezl někdo z těch dvířek a on mu říká, nemám to, co chceš, proč mačkáš ten knoflík, šlo by mi tady Cčko. A podíváme se jenom, jestli to funguje. Jo. Rozhodně, když to budete mít takhle a řeknete si, tak, teďka už jenom ten poslední písmeno jdu dál. Ne. Tady u toho nemůžeme šetřit čas, jo, protože tohle je otázka za 3 body. 3 body jsou hodně, jak u přijímaček, tak u maturity. Takže my si musíme přečíst to poslední, jestli nám to opravdu sedí na ten konec, protože ono by se nám taky mohlo stát najednou, že třeba to je něco, že ty na sebe mohli navazovat. Ale třeba to půjde sem, jo, takže rozhodně tady u toho, když máme 4, jsme si jistý, musíme přečíst i to poslední. Skončili jsme Cčkem, samá pleťovka, od teďka jedu černobílý, jasný? O, tak tohle to nám sedí krásně. Na to, že se vás někdo zeptá, jasný? Odpovíde, jasný, jo, ano, odpověděl mrakoplaš. Zazdálo se mu, že v jednom tmavém koutu skřínky zahledl malířský stojan a vedle neustlanou postel. Doufal, že ho obelhal zrak. To je taky dobrý, to Ečko, v tom, že to končí tím, že jasný, že se jdeme, že nám ten Terry Pratchett říká, že se máme už směřovat někam jinam. On nám říká, v koutku zahledl malířský stojan a neustlanou postel. Doufal, že ho jenom obelhal zrak. To je nějaký tajemství. No a já vím, že tady v těch 5 všech věcí žádná postel ani malířský stojan se tam vůbec nezmiňujou. Takže jasný, že tady mám konec nějakého tematického celku a zřejmě dál v tom románu se budu zaobírat tím malířským stojanem. Ale tady by mi to teda dávalo smysl takhle. Dobrý. Kdybyste pak k tomu měli nějaký dotazy, nebo by vám tohle třeba dělalo problém, protože vlastně já jsem se víceméně, nejde to samozřejmě 100%, ale víceméně jsem se setkal se studentama, kterým to buď to vůbec nejde, anebo naopak v tom excelujou. Málo kdy to má někdo tak, že udělá třeba jako sem tam nějaký dobrý a neví proč. Rozebíráme to teda na LearnTube, jak vlastně v přijímačkách, tak v maturitě. Máme ty cviční příklady a na nich tam přesně ukazuju, jaký ty strategie zvolit a tak. Tak jo, jdeme na 18 až 22, dlouhej textík, podíváme se vůbec, jestli je umělecký nebo neumělecký, podívám se na prvních pár slov a hnedka vidím, že je neumělecký text, což je vždycky dobrý vědět, aby jsme věděli, jako kde se pohybujeme, co od toho čekat, je to neumělecký, tím pádem tam asi nebudeme rozebírat metafory, nebudeme tam asi rozebírat nějakou epiku, liriku, vypravěče a tak, ale budeme se zřejmě zaobírat tou jazykovou částí toho krásného předmětu český jazyk a literatura. Tak, nebudu zdržovat, jdeme na to. Dne 24. listopadu 1859 vydal tehdy 50-letý Charles Darwin svou zásadní knihu o vzniku druhů přirozeným výběrem. Uvedl v ní důkazy o tom, že rostliny a zvířata nebyly stvořeny v takové podobě, jak je vidíme dnes, ale vyvinuly se z dřívějších forem. Jeho teorie byla založena na tom, co označoval jako přirozený výběr.
Členové jednotlivých druhů se od sebe mírně liší. Jednotlivci se zvýhodňujícími vlastnostmi mají větší šanci na přežití a rozmnožování. Idea vývoje přirozeným výběrem byla nesmírně konzervativní, protože odporovala verzi o stvoření světa, kterou hlásala Bible. Mnoho lidí bylo také pohoršeno myšlenkou, že lidé pocházejí z opice, ačkoliv touto tezí se zabýval Darwin spíše ve svém dalším díle. Kniha o vzniku druhů přirozeným výběrem měla takový dopad na západní svět, že si to dnes ani nedokážeme představit. Když vezmeme v úvahu obrovské nepřátelství, které kniha vyvolala, nepřekvapí nás, že Darwin, který byl velmi ostýchavý a skromný, její zveřejnění dlouho odkládal. Naštěstí knihu vášnivě obhajovali jeho přívrženci, například přírodovědec Thomas Huxley, který se ho při veřejných debatách velmi asertivně zastával. Kultury a civilizace lpějí na tradicích a jsou odolné vůči změnám velkého rozsahu. Tak brání sami sebe a zachovávají si vlastní identitu. Darwin dosáhl velkého úspěchu tím, že odpoutal západní vědu od religiózního fundamentalismu a přiblížil k nové a poněkud děsivé myšlence, že vznik lidské rasy mohl být pouze výsledkem náhody. Neřekl to přímo, byl totiž příliš opatrný a obezřetný, ale náznaky tu byly. Darwinův objev změnil myšlení světa 19. a 20. století. Ne každý mu však porozuměl tak, jak Darwin zamýšlel. V rukou některých jedinců se z revoluční, ale podnětné teorie stal nebezpečný nástroj. Například, někdo, zneužili darwinovskou teorii, aby nějakým způsobem ospravedlnili své kruté činy. Racionalizace jejich táboru smrti, programu zaměřeného na získání co nejdokonalejších, to znamená árijských jedinců, odkazovalo mimo jiné i na Darwinovy myšlenky. Jo, takže... Budeme se podívat na 18. klasika, rozhodněte o každém z následujících tvrzení zde v souladu s informacemi obsaženými ve výchozím textu a či nikoli. Jasně, takže teďka, jak doporučuji, vždycky v rychlosti řeknu, hele, když si to takhle čtu, mám to rozdělený krásně do 5 částí, to už za mě udělali lidi, co tvořej test, takže já bych si vždycky napsal k jednotlivýmu tomu odstavci, o čem to zhruba bylo. Tam je nějaký původ té Darwinovy teorie, potom, že se vlastně dohadoval s tou církví, pak v té trojce, tam je něco o Darwinovi, že vlastně se bál trošku to vydat, ale někdo ho podporoval. Čtyřku bych si dal toho vlastně ten dopad té důležitosti Darwinova díla a pětku zneužití myšlenek Darwinova díla. Jo, takhle bych si to tam napsal, aby právě třeba v té 18. už nemusel hledat. Jo, oni tam mluví někde o tom, že to někdo zneužil. Kde to bylo? 1, 2, 3, 4. Ne, už vím, hele, já jsem si to poznamenal tady u pětky, jdu rovnou tam, vím, že to mám hledat tam. Darwinova kniha z 18. století měla zásadní vliv na vnímání světa 19. a 20. století. Takže to je úvod, to jsou úvodní zásadní informace o Darwinovi, vím, že bych to měl podle mě hledat v té jedničce, doufám, že to tam je. Dne 1859 vydal tehdy 50 let, jasně to tam mám, na vnímání světa 19. a 20. století to mělo dopad, to tam taky říkají, ale ta kniha, vlastně jasně, ta kniha byla vydána v 19. století, dne 24. listopadu 1859 je už 19. století, samozřejmě vždycky je to jakoby o to jednotku navíc, když máme 1801 až dál, tak je to 19. století, takže to není pravda, tohle to není v souladu s informacemi. No, ale vidíte, trošku jsem se nachytal, protože bych si řekl, no jasně, 19. 20. století, to jsem tam viděl, to mi říkají na začátku pětky, Darwinův objev změnil myšlení světa 19. a 20. století. Tady jenom říkají, že to mělo zásadní vliv, to znamená ano, a já bych si vůbec možná neuvědomil, kdybych se na to znova nepodíval, že ten chyták je vlastně v tom století. Takže je potřeba číst celý to tvrzení. Skoro jsem se nachytal. 18.2. V knize o vzniku druhů přirozeným výběrem byla zmíněna také revoluční myšlenka, že ze všech živočišných druhů má člověk největší šanci na přežití. Takže, kdy se o tom bavíme? Bavíme se o tom v trojce, tam je to přímo nazvaný, že kniha o vzniku druhů přirozeným výběrem měla takový dopad na západní svět, že si to nedokážeme představit, vyvolala to nepřátelství, oni ho tam obhajovali, jasně. Potom jsme se taky vlastně v jedničce jsme se o tom bavili, členové jednotlivých druhů se od sebe mírně liší, jednotlivci se zvýhodňujícími vlastnostmi mají větší šanci na přežití a rozmnožování. No, jasně, my byste si tady mohli možná namítnout, že
vlastně ten jednotlivec se zvýhodňující vlastností je vždycky člověk, že jo? Což, no vždycky, nemusel být předtím, ale také revoluční myšlenka, že ze všech živočišných druhů má člověk největší šanci na přežití, tak to ne. To neříkají, protože členové jednotlivých druhů se od sebe mírně liší a vždycky jednotlivci, oni tady vlastně říkají, jednotlivci toho druhu se zvýhodňujícími vlastnostmi mají větší šanci na přežití a rozmnožování. Takže on tady vlastně o člověku nemluví, že by člověk měl největší šanci na přežití. To není pravda. Tak, tady vidíte, hele, zase skvělá věc, že jsem tady udělal takový drobný zaváhání. Já jsem se šel původně koukat do trojky, protože tam vidím ten název té knížky, ale vidíte, třetí část mi nedala odpověď, dala mi to až ta jednička, protože jsem si to jenom tady řekl, jo, jednička byla o tom, dvojka o tom, a nezapsal jsem si to. Je potřeba si to zapsat, skutečně ty myšlenky, o čem ten jednotlivý odstavec je. Trojka. Darwin byl velmi plachý člověk, to si pamatuju, že ano. Své poznatky se bál zveřejnit, proto musel vydání knihy iniciovat stoupenec jeho myšlenek Thomas Huxley. Tak tady to si pamatuju, protože to byla informace, kterou já třeba jsem jako Tomáš Ficané teďka jako student nevěděl a to mě zaujalo, tu jsem si chtěl zapamatovat. Takže to, že byl plachý, ano, ale ten Huxley mu obhajoval tu knihu. Byl oslýchavý a skromný Darwin, její zveřejnění dlouho odkládal. To znamená, že ji ale vydal. Naštěstí knihu vášněvě obhajovali jeho přívrženci, například Huxley, ale to neznamená, že proto musel vydání knihy iniciovat. Ne, to neznamená, že by Huxley nějak jako... on byl ten, který by Darwinovu knihu vydal, to se nám tam neříká, on ji obhajoval. Darwin ji nakonec vydal a Huxley pouze obhajoval. Důležitá věc, tady pozor, mě tady to téma ohromně zajímá a je potřeba, když tam bude text, který vás zajímá, který je o vašich koníčcích, nebo ten text je dobře napsaný, to si třeba myslím, že tohle je napsaný úžasně, tak abyste si neřekli, jo, to je dobrý, wow, to jsem nevěděl, zajímavý, dobrý, cože, kde to jsem, jo, aha, jo, takže když tam bude prostě něco takhle zajímavého, vy si musíte přepnout a říct si, oni mi to zveřejní, Cermat, jo, já si pak najdu celou tu knížku, nejenom ten úryvek, ale teďka jsem tady od toho, abych odpovídal. Je to, nebude to asi úplně častá věc, ale stát se to může, jo, takže tak, a nebo kdybyste náhodou byli evoluční biologové už, a víte, že tam Castlenden měl, co mu přečet špatně to slovo, no zkrátka autor, že tam má chybu, jo, tak ta chyba, musíme vždycky dělat to, co je tam v textu. Pokud vy víte, že třeba byl ta knížka vydaná až 1861 v tom vydání, v kterém je teďka, tak se jako nehádejte tam a my musíme skutečně brát, proto je ta otázka položená, co vyplývá z textu. Ale zase, to je spíš taková jako náhoda, která kdyby se náhodou stala, no. Jdeme na čtyřku, ať tady se netrápíme marginálie. A v době vydání knihy se téměř celý svět zdráhal uvěřit Darwinově teorii. Jeho myšlenky byly správně pochopeny až ve 20. století, kdy se s nimi smířila dokonce i církev. Tak, že to, že by se téměř celý svět zdráhal uvěřit teorii, to ano. On vlastně změnil myšlení světa. Ne každý mu však porozuměl tak, jak Darwin zamýšlel. Ale o tom, že by to přijala církev, tam vlastně nemůžeme teďka najít jako potvrzení pro to, proč je tohle ne. Protože tam vlastně nikde není napsáno, že by církev jednoznačně přijala tuhle myšlenku. Mimochodem tady teďka odbočím, dnes ano, třeba jako já tady častokrát zmiňuji Tomáše Halíka, tak ten prostě říkal, já jsem jednou měl krásnou debatu, úplně náhodnou, mě zastavili dva pánové a ptali se mě právě jako co já a Bible. A já jsem s nima byl v družném rozhovoru, protože jsem měl pár dní po státnicích a já jsem si tam zrovna vytáhl jako na vejšce, na magisterský titul jsem si vytáhl otázku Bible jako základ pro západní literaturu. No a mě tady to hýma, jsem o tom mluvil a bavil jsem se s těma lidma krásně a oni se mě ptali na moje náboženské vyznání a tak, já jim odpovídal a já sobě si taky kladl otázky, že říkám, protože to bylo v době, kdy se ve Švýcarsku snažili napodobit velký třesk a vůbec to bylo v té době, to je kolik, to je nějakých 11-12 let zpátky, se bavili o tom, jak jsme se tady na tu planetu dostali a oni řekli, to víte, nám je to jedno, jak to Bůh udělal, jestli takhle nebo tak. Nám je to jedno. To, což byla úplně krása odpovědně, to úplně přišlo, tak to je božský naprosto, abych na to jsem použil dobrý, teďka tady ještě dobrý slovo. No nic,
každopádně ne. No, vidíte, hele, zajímavý, čtyřikrát ne, bych řekl. Ne, i to se může stát, jo. Samozřejmě nemyslete si, že oni si řeknou, ježiš, my tady máme čtyřikrát ne, tak rychle tam musíme dát aspoň jedno ano. Vůbec to tak není, může to být distribuovaný, jak chtěj, jo. 19. Která z následujících možností nabízí vhodnou náhradu za slovo nevhodně užité ve výchozím textu? To já asi bych věděl už, protože mě to tam zarazilo trošku při čtení. Místo touto tezí se zabýval, má být touto taktikou se zabýval. Místo racionalizace táborů smrti má být reorganizace táborů smrti. Místo byla nesmírně konzervativní, má být byla nesmírně kontroverzní. Místo zachovávají si vlastní identitu, má být zachovávají si vlastní ideologii. Já když už jsem to tam četl v té dvojce, možná jsem se tam na chvíli zarazil, pak mi napadlo, když je to zvýrazněný, tak to bude asi ono. Ale zkrátka Darwin vydal tuhle knížku a pak tam máme v té dvojce. Idea vývoje přirozeným výběrem byla nesmírně, ona nebyla konzervativní. Když je něco konzervativního, tak to naopak pokračuje v tradicích. Ona byla právě kontroverzní. Jo, takže to má být to Cčko. Všechny ostatní tam sedí, možná bychom tady mohli zmínit v tom Ačku, že tam je teze a taktika, zase zní to podobně, ale teze je tvrzení, taktika je spíše nějaká strategie, racionalizace je odůvodnění něčeho pomocí mozku, pomocí racionálna, pomocí myšlenek, kdežto reorganizace je jenom přemysťování, vlastně volení nějakého jiného přístupu. Identita a ideologie, identita je, dejme tomu, jak se někdo cítí, jak se vnímá. Ideologie je spíš nějaký myšlenkový pochod, myšlenkové zaujetí, v co věříme i. Tak, vynechané slovo. Které z následujících slov patří na vynechané místo? Takže 19c. Které z následujících slov patří na vynechané místo v posledním odstavci výchozího textu? Nacisté, socialisté, anarchisté, komunisté. Takže máme tam právě nějaký ty ideologie, nějaký i diktátorský. A my tady máme, že ne každý však porozuměl, například někteří tedy zneužili darwinovskou teorii, aby nějakým způsobem ospravedlnili své kruté činy. Racionalizace jejich táborů smrti, programu zaměřeného na získání co nejdokonalejších tzv. Árijských jedinců. Takže tady s tou myšlenkou, jakési árijské, naprosto zvrácenou a hnusnou myšlenkou, jakési nadřazenosti těch árijců té rasy pracovali samozřejmě nacisté během první poloviny 20. století. Takže tím pádem tohle to by byla ta správná odpověď Ačko. 21. Napište pravopisně správně slovo, které je ve výchozím textu zapsáno s pravopisnou chybou. Za 3 body, podívejte se, jak je důležitý se koukat na to bodové ohodnocení. Jo. Vy, kdybyste si třeba řekli, já nevím, teďka tam máme tu 22, jo, to je krásný příklad, jsou tyka 21 a 22 vedle sebe. Obě dvě vám zřejmě zaberou dost času, jak 21, tak 22. Ve 22 totiž máte charakterizovat výstavbu souvětí a ve 4 větách hledat, která je hlavní, která je vedlejší. Což je nadlouho. Stejně tak 21 máte hned ve 2 odstavcích, protože někde to slovo je buď to ve 4. nebo v 5. Najít jedno slovo, které je pravopisně špatně. Ale kdyby vám třeba už zbýval čas, měli byste jenom tyhle dvě, tak se podívejte doprava, za kolik je to bodů a jednoznačně musíte jít za tou, která je více bodově ohodnocena. Mě zajímavá tahle otázka. Tý 21 dneska jdou spíš tím směrem, že se snaží, abyste našli 4 slova, které jsou pravopisně špatně a přepsali je pravopisně správně. Tady chtějí jenom jedno slovo v dost velký jakový kupce sena ve 4. a v 5. No jsou dlouhý odstavce, tak jdeme na to. Kultury a civilizace lpějí, to jo, na tradicích a jsou odolné vůči změnám velkého rozsahu. Pohoda. Tak brání sami, ano, tady to je takhle, sami sebe a zachovávají si vlastní identitu. Darwin dosáhl velkého úspěchu tím, že odpoutal západní vědu od religiózního fundamentalismu. Cizí slova, ty tam většinou budou zapsaný správně. Jo, to, aby tam byl pravopis cizích slov, to by bylo dost taková trošku i podpásovka. A přiblížil ji tu, ano, správně, k nové a poněkud děsivé myšlence, jasně, že vznik lidské rasy, ta rasa jako žena, ženy, mohl být pouze výsledkem tvrdé náhody. Neřekl to přímo. Byl totiž příliš opatrný a obezřetný, ale náznaky tu byly. Jasně, obě dvě tvrdí. Máme hledat, doufám, ve 4 i v 5, že jo? Jo, dobrý.
Pětka. Darwinův objev změnil myšlení světa 19. a 20. století. Ne každý mu však porozuměl. Já rozumím. Rozum, tam není mn e, ani mn e, takže to zapsaný správně. Jak Darwin zamýšlel, vyjmenovaný slovo. V rukou některých jedinců se z, správně, revoluční, ale podnětné teorie stal nebezpečný nástroj. Zatím všechno v pohodě mi přijde. Například zneužili darwinovskou teorii, to je správně, darwinovský tady je malý d, protože ta teorie pořád ještě takhle není nazvaná, že by to byla vlastně jako, aby měla nějaká teorie svůj jednoznačný název, tak to ne, že tady to je darwinovská teorie jenom tak, že prostě lidstvo ji takhle začalo pojmenovávat, stejně tak jako jsme stolu začali říkat stůl, tak jsme týhle teorii začali říkat darwinovská, takže s tím nic. Aby nějakým způsobem ospravedlnili, kdo co ti nacisté, něké i své kruté činy. Racionalizace jejich táborů smrti, programu zaměřeného na získání co nejdokonalejších, to znamená árijských jedinců, odkazoval mimo jiné i na matčiny myšlenky, ano, matčiny tvrdé i už se přiznám, že jsem se rosil, protože jsem říkal, že jsem to nedal na první čtení, tak jsem zvědavý, jestli to dám na druhý. No, zajímavý. Vy, kteří jste anarchisté myšlenkově a řekli byste si já na to jdu odzadu, tak byste nad tím strávili 5 vteřin, protože jste si myšlenky, Darwinovy myšlenky tvrdý i jednoduchý a jdu dál. Takhle, když tam bude nějaká otázka, musel by to být daleko kratší text, kdyby třeba řekli chybní slovo je ve dvojce v té druhé části, byste si to jednou přečetli a najednou byste zjistili, že to nemůžete najít, tak v takhle krátkém textu maximálně o těch 4 řádcích a víte, že tam musí být ta chyba. Můžete to dělat tak, že půjdete odzadu a budete to číst odzadu, protože pak se vám ty slova vlastně izolujou úplně. Když čtete tak klasicky, tak se vám rovnou v té hlavě skládají do vět a vy to vnímáte jako jeden celek. Když půjdete pozadu jedno po jednom, tak se vám ty slova izolujou. Ale jak říkám, musí to být daleko kratší text než tohle. Na druhou stranu, kdybyste tady šli teďka odzadu, tak byste měli štěstí a asi byste to hnedka rozklíčovali. Tak, no 22, tak jdeme na to. Která z následujících možností charakterizuje výstavbu prvního souvětí výchozího textu? Takže, dne 24. listopadu, která z následujících charakterizuje výstavbu prvního souvětí? A vidíte, aha, tady to první je jenom věta, to není souvětí, tam máme, že vydal, Charles Darwin vydal, a to je jedna věta, ale my musíme až první souvětí. Tak co to další za tečku? Je už to souvětí nebo je to pořád věta? Uvedl v ní důkazy o tom, že rostliny a zvířata. OK, tohle to už je první souvětí v textu, takže my se jdeme zabývat tady o tím. Uvedl až po to forem. Jdeme se podívat vlastně na to, co nás vůbec zajímá. První, druhá a třetí věta jsou vedlejší, čtvrtá věta je hlavní. První věta je hlavní, druhá, třetí a čtvrtá věta jsou vedlejší. První a druhá věta jsou vedlejší, třetí a čtvrtá věta jsou hlavní. První věta je hlavní, druhá a třetí věta jsou vedlejší, čtvrtá je hlavní. Tak, zase, co tady doporučuji? Pokud jsou takhle ty 4 otázky, já jsem je teďka přečet a teďka je to pár sekund. A kdybych je měl znova zopakovat, co kde je, tak si to nepamatuju. Takže já v takovejhle doporučuji, když tam je, že to je buď to 2x to, 3x to, 1x tohle, 3x tohle, 4x to, 0x to, tak to doporučuji udělat vlastně tak, že jasně, vím, na co se mě ptají, jdu se podívat na to souvětí a spočítám si to. Pak tomu teprve jdu hledat tu odpověď. Nebudu si prostě furt koukat na ty možnosti, jestli to tam nějak sedí. Nejdřív si to sám pěkně zdůvodním a potom se jdu podívat, jestli tam nějaká možnost odpovídá. Uvedl v ní důkazy o tom. Věta hlavní. Tak, počkejte, já si tady odložím tu fixu, abych si to nějak počítal. Tady mám věty hlavní, tady budu mít vedlejší. Uvedl v ní důkaz o tom, že rostliny a zvířata nebyly stvořeny v takové podobě, v jaké podobě, jak je vidíme dnes, ale vyvinuli se z dřívější forem. Aha, tady bude to, ale bude chyták, protože my máme, nebo teda zatím, nevím, jestli je to chyták, musím se podívat na to ale, protože ale je spojka souřadící a my jsme si vždycky říkali, že spojka ale uvazuje poměr, neuvazuje další vedlejší závislou větu. Ale mě tady nesedí, aby byla na stejný úrovni s tím prvním, protože uvedl v ní důkazy o tom, že rostliny a zvířata nebyly stvořeny, takže okončím o jaké věci, uvedl v ní důkazy o tom, že rostliny a zvířata nebyly stvořeny v takové podobě, v jaké podobě, jak je vidíme dnes. Aha, už to chápu. Hele, ta druhá věta, že rostliny a zvířata nebyly stvořeny v takové podobě, nějaké, ta je tam jenom tím přívlastkovou vedlejší větou trošku doplněna, v takové podobě, ale vyvinuly se z dřívějších forem.
Takže ono nám to dělá poměr, to ale dělá to další poměr s vedlejší větou. Takže ono se to stává, je to vedlejší věta, ale ta není závislá na tom prvním. Takže kdybychom si tady udělali trošku grafík, jsem takhle dobře? Ukaž. Jsi takhle dobře, ale nesmí být moc dlouhej. Jo. Takže já tady mám tu první větu hlavní. Uvedl v ní důkaz o tom, že rostliny, zvířata nebyly stvořeny v takové podobě, v jaké podobě, jak je vidíme dnes, ale tady je odporovací a vidíte, jak nám krásně tyhle dvě věty dělají tematický celek, když si je přečteme zvlášť, že rostliny a zvířata nebyly stvořeny v takové podobě, ale vyvinuly se z dřívějších forem. Jo, takže vidíte, že ta čtyřka, to poslední, není závislý tady na tom, ani není závislý tady. Oni spolu tvoří krásný odporovací poměr, tím pádem tady ta věta hlavní je jediná. Tak, teď se jdeme podívat na to, jestli nám to tam s něčím souhlasí. První, druhá a třetí věta jsou vedlejší, čtvrtá je hlavní, to ne. První věta je hlavní, druhá, třetí a čtvrtá věta jsou vedlejší, to Bčko, s tímhle by mi to sedělo. Takže pozor tady na to, vy si řeknete, vidím ale, spojka souřadící a vždycky jsem se učil, že souřadící spojky netvořej vedlejší věty. Oni můžou tvořit vedlejší věty, všechno záleží na závislosti. Pokud tvoří někdo poměr, ať už slučovací nebo jakýkoliv, s vedlejší větou, nemůže být nadřazený, protože jsou v poměru a ten poměr znamená, že jsou si rovnocenní. Jo? Takže tak. Jak jsme na tom s časem, Marku? Hele, zrovna jsem chtěl navrhnout, že bychom mohli dát pauzičku. No, tak to je paráda, protože teďka máme další... A máme tady spoustu otázek. Tak jdeme na otázečky a potom... nebo takhle. Pauza? Pauzička, 5 minut, dáme si čajík. A potom se vrátíme. Projedeme si zase, myslím, že ho dáme už možná do konce, uvidíme. Tak bylo pár otázek. Dáme pár otázek, jako otázek z didaktáku nebo jejich? Jejich, jo. Proložíme to trošku. Tak jo, uděláme to takhle. Takže po pauze se vraťte, odpovíme na nějaké vaše otázky, pak se zase vrátíme na to a ještě se jednou vrátíme k vašim otázkám. Dáme si teďka pauzičku, děkuju zhruba za 5 minut zpátky.
Dobrý den, vítám vás zpátky, volám vás zpět k vašim zařízením, pokud jste ve vedlejších místnostech. A jak jsme slíbili, teď se podíváme na otázky, které jste kladli vy. Můžete je samozřejmě klást dál, tou formou zavináč, otázka a pak změní té vaší otázky. Takže většinou to děláme, nebo vždycky to děláme tak, že Marek přečte otázku a já se na ní pokusím odpovědět. Tak. Dobrá, jdeme na první otázku, která se skládá z pěti otázek. Show Jana Krause se ptá. No za prvé, kdy psát čárky ve větě, tak to si nejsem jistý, že tu máš jako odpovíd, nebo to ne. Aha. Takhle, odkážu vás na kurz můj na LearnTube, kde teda probíráme jako samostatně interpunkci čárky, nebo to je součástí jak maturitního, tak přijímacího, jinak jako těch pravidel a toho všechno. Samozřejmě pokud máte dvě věty, v každý je sloveso, a tak by tam mezi tím měla být čárka. Jediná výjimka je, pokud je tam spojka a, nebo jakýkoliv jiný spojky ve slučovacím poměru. No, to je mezi větama. Čárka ve větě je jednoduchý. Zase na to máme jako docela dlouhý video i videa a to by tady bylo docela na dlouho. No. Tak, že vás... tak a mě spadla apka s otázkama. A už zase jede, dobrý. Otázka číslo 2. Jo, a už mi zmizela. Uh-huh. Prčit, co to tam bylo? Pamatuješ si to? Počkat, tam pak... Tak. Jo, mě to zmizelo, omlouvám se. Tak, jo, nějaký to Jedno N tam bylo, jako všechny kdy otázky, psát? Co si pamatujem, jo. Kdy, ne, všechny otázky ne, tamhle ta konkrétní, jenom jo. Se mi smazala. Tak, kde je N, aha. S, Z. Jasně, to je zase tak jako natolik komplexní otázka, kterou se prostě zabýváme třeba při výuce jako několik hodin, aby to všechno bylo. V podstatě jde u těch dvou N, jde o to, jestli ten kořen toho slova, ten základ, když si vezmete třeba slovo den, tak obsahuje N a přípony většinou bývají N, takže když řeknete, že to je denní světlo, potřebujete do místnosti, jak napíšete dvě N, protože tam je kořen končící na N a k tomu dáváte ještě tu příponu N, tak to je jedno z těch pravidel. Ono pak samozřejmě tam ještě může být další a tohle je nejčastější. No. Tak, počkej, já tady musím zjistit, co se mi pokazilo, protože se mi nezobrazují ty dotazy. Jo. Já si tam vzpomenu na některý. Vím, že jste se tam ptali na to, jak změnit sloveso z nedokonavého na dokonavej, vid a strpního na činej, tak to je potřeba to sloveso tak nějak jako znát. Jo. Z nedokonavého máte třeba stát, je nedokonavý, protože stále stojíte, ta akce není ukončená. A pak na dokonavej vid to změníte tak, většinou se to dá udělat pomocí předpon, jo, že řeknete postavit se. Tak To už je změna. Nebo když budete mít psát je nedokonavý a chcete z toho udělat dokonavý, tak tam bude třeba dopsat, zapsat, sepsat. To už jsou všechno dokonavý. Vidíte, že velice často se tvoří právě pomocí té předpony. Jde o to, že nedokonavej vid vlastně to neustále to sloveso pokračuje. Je to akce, kterou když tím chceme vyjádřit, že ta akce stále trvá. Když toto dokonavý sloveso chceme říct, že se to stalo jednou a ukončilo se. A vlastně to jenom zaměníme. Trpnej a činej rod. Vy jste to tam psal někdo, že teda strpního na činej. Jde vždycky o to, kdo je tam braný jako ten konatel té akce. Jo? Takže já když řeknu, že liška honí psa někde po poli prostě, nevím, jestli takhle ty šelmy fungují, možná by to bylo naopak, to je jedno. Liška po louce honí psa, tak jasně, liška je ten aktivní činitel toho, že prostě běží za tím psem. No ale kdybyste chtěli ukázat spíš jako na toho psa, tak byste řekl, pes je honěn tou liškou na té louce. Ono pořád to nezmění, to pořadí, jo? Pořád pes utíká před tou liškou. Ale teď jde jenom o to, co vy chcete říct. Jo? Chcete být poukázat na tu lišku a říct, hele, ta liška nahání psa. A nebo chcete říct, hele, ten pes je honěný, je naháněný tou liškou. Nezmění to tu mimo jazykovou realitu, ale jenom změní, na koho vlastně dáváte ten větší důraz a koho dáváte do funkce toho podmětu. Takže tam jde vlastně o to, že činej rod,
v činném rodu to sloveso má konatele toho děje v tom podnětu. V trpném rodu je ten konatel děje jako někde mimo, je třeba až ten předmět, ale vlastně ten, komu je něco děláno, je jakoby ten podmět toho. No. Takže to je ten hlavní rozdíl mezi trpným a činným. Já jsem tady teďkon to udělal, teď jsem to tady vymyslel, našel jsem tu otázku ještě na YouTube v chatu, takže ji můžeme dokončit tu původní otázku. Jo. Tak, jaké jsou rozdíly mezi lirickou a epickou básní? Aha, lirická báseň, lirickou báseň nepřevyprávíte. Lirickou báseň, když si budete číst třeba o přírodě, o stavu duše, o náladě, o zamyšlení, o nějaký filozofický myšlenky. A vy, když si přečtete takovouhle krásnou báseň, já nevím, nějaký prostě velké širé rodné lány, jak jste krásny na vše strany, od souvratě k souvratě, jak vás dnes to slunko zlatí, sládková báseň, když řeknete, tohle jsem si přečet, a někdo se vás zeptá, o čem to bylo, řeknete, no, píše tam o nějaký přírodě, o tom, jak je to krásný a tak. Když je to epická báseň, když vezmete třeba balady z Kytice, který mají příběh, tak vy řeknete, no, tam byla prostě holka a máma jí zakazovala, ať nechodí k jezeru. No co myslíš, že udělala? No to víš, že šla k jezeru, že jo? No a teď si tam máchala ty svoje věci, stáhlí tam vodník do toho jezera. A tohle převypravujete, že jo? Tohle říkáte, že epická báseň je ta, která má příběh, má postavy, je v tom děj. Lirická báseň jsou jenom prostě nějaký zachycení nálad, pocitů, okamžiku, to, co vlastně ten básník cítí. A nevkládá tam do toho žádný postavy, žádný děj. Tak, pak je tady ještě dotaz. Jaký je rozdíl mezi literaturou uměleckou a věcnou? Aha, literatura umělecká jsou právě všichni ti, o kterých se bavíme. To je ten Mácha, to je Seifert, to je Shakespeare. To jsou ti, kteří vám napíšou příběh proto, aby vás buď to třeba dojali, vystrašili, nebo aby ve vás nechali nějaký cit, aby vás obohatili právě na poli toho citu, na estetice, aby to bylo prostě krásný. Tomu se říká vlastně, umělecký se říká krásná literatura. To jsou všechny ty příběhy. Věcná je to, jak jsme tady třeba četli o tom Darwinovi, to je věcná literatura. To po vás nechce, abyste se tady nějak esteticky nad tím rozplývali. To po vás chce, abyste si prostě přečetli fakta o Darwinovi. Ta věcná se zabývá vlastně realitou, světem kolem nás. Ta literatura umělecká může taky, ale hlavně působí daleko víc na city, kdežto ta věcná působí daleko víc, řekněme, na mozek. Můžeme to vlastně takhle rozdělit. Umělecká literatura je daleko víc srdce, věcná je daleko víc mozek. Tak, další. Rozdíl mezi souřadící a podřadící spojkou. Jo, tam v podstatě jde o to, že teda souřadící jsou hlavně ty a, i, ani, nebo, anebo, či, ale, však, avšak, neboť. Jsou ty základní souřadící a jsou důležitý, protože jak vidíte souřadící spojku, to znamená, že to mezi sebou budou mít dvě věty pouze poměr nebo dva větní členy. Ty podřadící vždycky ukazují, že hele, je to podřadící a tobě čtenáři, já ukazuju, že ta další věta, nebo ten další větný člen, co budou následovat, jsou podřízený tý hlavní. Ty souřadící vlastně ukazují na stejný, vlastně na stejný souřadnici, jako kdybych to řekl matematicky. Ty podřadící říkají, hele, všechny tady ty že, aby, protože, který. To, co já jdu teďka uvozovat, bude vlastně závislý na té hlavní větě, bude podřízený. Že to je vlastně ten rozdíl. Souřadící, ty vlastně uvádějí větný člen nebo větu na stejný úrovni, vytvářejí poměr, podřadící, vytvářejí vedlejší věty nebo závislý vztahy. Tak. Další dotaz. Vašek se ptá. Dotaz týkající se přijímaček. Když je taková ta úloha, kde máme najít čtyři slova s pravopisnou chybou, tak je mám do archu přepsat jenom správně, nebo tam mám napsat oba tvary chybný a správný? Ne, vždycky pouze správně. Jo, ono by to bylo totiž, ty, co tvoří ten test, tak by o nich bylo hrozně vlastně nedidaktický, neučitelský, kdyby po vás chtěli, abyste něco psali špatně. To si vždycky zapamatujte, že to tvoří učitelé. A co my po vás chceme? My po vás chceme, abyste psali věci správně. Takže všechno, co tam budete do toho testu psát, by měly být ty správné slova, tak jak se píšou. Takže pouze ty správné varianty. Báječný. Tak. Hehe. Jakub se ptá. U přijímaček máme ty uzavřené úlohy, kde se křížkuje. Cermat tam píše, že ty křížky musí být dotažený, ale nepřetažený.
je to fakt nutný, protože já nejsem schopný pít na milimetry přesně. Jo, to chápu, ale určitě v tom stresu, jako ne, jako tam jde o to, abyste prostě ten křížek neudělal takhle přesto, ještě to nezasahovalo někam do dalších, ale prostě pokud, snažte se nepřetahovat, pokud vám jedna z těch čtyř bodů někde trošku unikne, no tak jako to se nic nestane, tam to přečte, ten stroj to přečte, je to v pohodě. Jako já mám kabinet zrovna, kde máme tady ten od Cermatu to zařízení na to skenování těch a vždycky kolegyně to tam skenuje a za 8 let jsme tam naskenovali, no 9x8 skoro, když to teda vezmu, tak nějakých přes 700 maturitních testů, ještě se nám nestalo, že by někdo někdy, že by to ten test nevzalo, protože tam je špatný křížkování, no, takže a to jsme měli lidi, kteří teda rozhodně nebyli nějaký jako top na úpravu, takže bych se toho tolik nebál. No. Tam jde hlavně o to, abyste to zakřížkovali tak, aby bylo jasný, co jste odpověděli. Tak, jo? No, jasně. V okamžiku, kdy to zakřížkujete tak, že třeba nebude jasný, jo, co má být zakřížkovaný, jo, tak vám to neuznají, jo. Mm. Protože prostě se chtějí samozřejmě vyhnout tomu, že to zakřížkujete nějak, oni to opraví a když se vám to nebude líbit, tak říkám, no ale já jsem to křížkoval takhle. No to protáh až do toho Bčka a tam mám ten křížek, no tak to. No ne. Mm. Tak. Dobře. Další dotaz. Ahoj Tomáši, nevíš, které z následujících slov obsahuje jinou předponu než ostatní slova? Máme tady předělat, předložit, představit a předsunout. Jo. Jde o to, jestli je to pře nebo před, takže vždycky jde o to si zjistit, co je základ a tu předponu dát pryč. A jestli mi to slovo dává smysl i bez té předpony, tak zjistím, co jsem vlastně dal pryč. Takže jak to bylo? První slovo je? Předělat. Předělat, takže tam musíme dát pryč pře, aby nám zbylo slovo dělat. Uhum. Předložit. Tam musíme dát pryč před, aby bylo ložit. Předsunout. Jo, to musíme dát pryč celý před, protože je sunout slovo. A představit. A máme před, musíme dát pryč, protože stavit je slovo. Takže to první je jiná předpona, to je předpona pře, všechny ostatní jsou předpony před. Mm-hmm. To byl jak ten, tyjo, jazykolam. Tak. Kardinalita množiny se ptá. Zajímalo by mě, jestli si pan Fica pamatuje veškeré skloňování zájmena jenž, pro všechny rody a čísla, nebo to musí taky vždycky vygooglit. Děkuji za dotaz. Jsou tvary, které si pamatuju. Vím prostě, já nevím z hlavy, že první osoba množného čísla mužského životního je již. Vím, že jenž je vlastně jenom základ. Vím, že třeba prostě nějaký používaný čtvrtý, pátý, hodně používaný ženského rodu je již a tak, ale taky si to googlím, to víte, že jo. Byly dokonce doby, když jsem psal prostě eseje na vejšce, tak jsme to měl, no má vytisk, když jsem to měl. A měl jsem, když jsem po vejšce bydlel s kamarádem, který byl překladatel a korektor, tak ten to měl vytisknutý, jak měl nad počítačem nástěnku, jak hodně pracoval z domova a takhle to tam to jež a jenž měl prostě připíchnutý a kdykoliv prostě překládal a psal, tak na to furt koukal, no. Takže vidíte, že se můžete tím jazykem živit, i když tohle třeba neznáte úplně dokonale. No. Každopádně aktivně to nepoužívejte, pokud si nejste jistý, protože tahle ta spojka nebo zájmeno je vždycky nahraditelný jakoukoliv variantou slova který. Jo, takže pokud to prostě, pokud si s tím jste jistý, tak to pište. Možná to neříkejte v běžné komunikaci, je to už takový spíš knižní, ale pokud si nejste jistý, tak ne. No. Tak, zajímalo by mě, jestli... Jo, tak to už jsme řekli. Tak, zdravím, mohu vás poprosit o další graf? Myslím si, že jsi chytrá, všechno, co řekneš, dává smysl. Děkuji moc. Jo, tak to asi dáme rovnou. Myslím si, určitě věta hlavní, koho co, jakou věc, že jsi chytrá, takže druhá vedlejší věta, závislá na té první vedlejší věta, předmětná, všechno, co říkáš, takže myslím si, že jsi chytrá, z jakého důvodu, z jaké příčiny, příčina, on tam sice chybí to, protože. Ale to ještě neznamená, že to nemůže být vedlejší věta důvodová. Takže třetí vedlejší věta důvodová. Je rozdíl mezi důvodovou a příčinou? Ne, to je to samý. Příčina neboli důvodová. Mm-hmm. Tak jo. Tak, musí být křížky, jasně, tohle už jsme řešili. Mm-hmm. Tak, jak nejrychlejším způsobem postupovat u porozumění textu? Trvá mi to hodně času a hrozně často u těchto úloh chybuji.
Jsme se tím zabírali v předchozích streamech, zároveň to máme teda v těch kurzech. Vlastně to nejdůležitější je skutečně při tom prvním čtení už si dělat značky, kde co zhruba je, jak je to rozdělené do těch částí, tak se vám vždycky vpisovat ty poznámky k těm částem, protože vy se pak furt do toho textu neustále navracíte. A když budete vědět už co kde hledat, co kde je, tak vlastně budete šetřit ty drahocené vteřinky až minuty, protože se vždycky budete vracet už jenom do toho důležitého úseku. No. Takže to je takový jedno to základní pravidlo. Jinak číst ty texty. A jak říkám, nejlíp se člověk učí tehdy, když učí někoho jiného, že zkusit nějaký takovýhle text vzít, vymyslet tomu pár otázek a dát to někomu, s kým se učíte, ať si to taky vyzkouší. Vy tím, že budete tvořit ty otázky, budete se snažit vlastně vcítit do toho člověka, který ty texty tvoří, co v tom textu hledat a tak. Takže jsou takový základní rady. No. Tak. Dobrý večer. V jednom testu bylo přísloví pro strýčka příhodu. Já jsem zapsal a mě už není slyšet, kde mi chcípl mikra. Tak, musím nahlas. Dobrý večer, v jednom testu bylo přísloví pro strýčka příhodu. Já jsem zapsal odpověď strýčka příhodu s malým p. Bylo by to považováno za chybu nebo nikoli? Děkuji za odpověď. Nedovolím si tvrdit, netroufnu si. Těžko říct, jak by k tomu přistoupili na Cermatu. Já si osobně myslím, že by vám nakonec bod dali, protože vlastně, takhle, já to vezmu ze svého pohledu. Já kdybych tohle hodnotil, tak bych si řekl, OK, o co mi tady v té otázce šlo? V téhle otázce mi šlo o to, jestli zná tady ten idiom, jestli zná tohle ustálený slovní spojení. Tím, že tam napsal příhodu, ho zná. Já tady v té otázce vlastně netestuju pravopis, tím pádem bych bod uznal. Navíc si myslím, že toho příhodu by tam s malým p napsala většina lidí. A vždycky vlastně, kdykoliv se ty testy vyhodnocujou, základní pravidlo lidí z Cermatu je, že vždycky se musí dávat přednost studentovi, když je to někde na pomezí, vždycky, aby šly body studentům, aby všechno bylo spíš uznávaný, než neuznávaný. Podle mě by se i za to bod byl. Ale je to chyba. Ale jo, jasně, jo, abych to tady... Děkuju, ale je to chyba, jasně. Dobrá, jsou tady ještě další dotazy, ale jdeme na druhou část. Já tady nechvíli zmizím, ale vezmu si tamhle tablet. Tak, jsem dobře na značkách, jdeme na to. Takže vy, který jste třeba přišli po pauze nebo tak, vězte tedy, že se vracíme k tomu textu, který najdete dole pod videem, takže si ho tam ještě jednou stáhněte, rozklikněte, a abychom se všichni tak nějak zorientovali v časoprostoru, tak se nacházíme tedy na ilustračním maturitním testu, který ale lze použít, spoustu těch otázek, spoustu těch znalostí je využitelných i u přijímaček, a pokud se nemýlím, jdeme na otázku 23. Literatura. Tak. Sorry, to je jedna zrovna z těch otázek, tahle koukám z literární historie, z poznávání autorů, kterou u přijímaček nevyužijete. Tohle jo, ale mít znalost, co tady máme, koukám. Volker, Neruda, Bezruč, Nezval, Borovský, no i mám mít znalost těchto básníků, kritiků určitě je dobrý. Tak jo, jdeme na to. Přiřaďte k jednotlivým charakteristikám příslušného spisovatele A až F. Každého spisovatele můžete přiřadit pouze jednou. Jdeme na to. Ve své básnické sbírce zobrazil sociální a národnostní útisk slezského lidu. Vyjádřil jeho vzdor a protipanskou revoltu. V básních se často stylizoval do role mluvčího slezského lidu a mstitele jeho poroby. Tak jak někdy uslyšíte mluvčí, nebo se mu někdy říká bard, ostravanů, opavanů, slezanů, člověk, který vlastně svýma básněma pohnul i politiky, který v té Praze se tady zaobírali věcma, který jako jim ze svých křesel, a on jim tam začal psát, hele, pojďte se podívat na tu Ostravu, pojďte se podívat, co se tam děje. Takovýhle dopad měla ta jeho poezie, že vlastně hejbnul tou politikou a je to Petr Bezruč. Jo? Petr Bezruč je prostě člověk, na kterého jsou v Ostravě, v Opavě, na Slezsku, na Frýdeckém místesku ohromně hrdí a mají být proč. Jeho sbírka básní Slezské písně, to je sice krutost, ryzost, samý úhel, samá smrt, krev smíšená s mourem, ale je to teda, je to prostě, kdybychom chtěli o něčem chtěli říct, to jsou básně od podlahy, tak je to Petr Bezruč teda. Jo? A vždycky, jako vidíte, prostě mluvčí Slezského lidu, píšu Petr Bezruč.
23.2. Významný básník, prozaik a novinář byl jednou z vůdčích osobností generace Májovců. Ve svých povídkách se snažil zachytit humorné i groteskně tragické postavy všedního života. Je považován za tvůrce českého fejetonu. Tak mluvčí Májovců, vlastně člověk, který té literatuře řekl, hele, ten Máj toho Máchy, my na něj trošku tady zapomínáme už těch nějakých, tyjo, kolik, 40 let. Pojďme se podívat, jestli ono to náhodou není geniální. A vytvořil vlastně ty Májovce, tu, no, že jsem přehnal, 30 let. Vytvořil vlastně celou tu generaci lidí, kteří řekli, hele, my se pojmenujeme Májovci, protože chceme, aby naše literatura byla tak drzá, tak individuální, aby vlastně cokoliv píšete, aby vycházelo pouze z vás, tak jako když si udělal Máchen, se nebál, on věděl, že když napíše ten Máj, že ho za to seřvou všichni, včetně Tyla, a seřvali ho. Ale my jsme vlastně na ní takhle hrdí. Tak to byl ten člověk, to byl Neruda, který tohle vlastně ty Májovce založil. Zároveň, když taky uvidíte nějaký vynálezce, tvůrce českého fejetonu, píšu Neruda. Jo? To je takový taky poznávací znamení okamžitě. Mstitel Slezského lidu, nebo tedy respektive mluvčí Slezského lidu Bezruč, vidím tvůrce českého fejetonu, píšu Neruda. 23.3. Byl průkopníkem české literární kritiky, vydobil si velké uznání jako novinář a satirik. Poselství jeho epigramů i rozsáhlejších satirických básní je dodnes aktuální. Za svou novinářskou činnost i politickou aktivitu byl poslán do vyhnanství. Karel Havlíček Borovský a zase poznávací znamení epigram a neustálý vyhošťování někam z Prahy do Kutné Hory, pak z Kutné Hory do Brixenu, do Alp a tak prostě. Neustále velký bojovník za tu českou svobodu, za svobodný slovo, proti cenzuře, člověk, který opravdu svůj život obětoval té myšlence toho, že Češi by měli být prostě samostatný stát, nebo Čechoslováci by měli být samostatný stát. Skvělej, drzej kritik, novinář a hlavně tvůrce těch epigramů. Prostě krátkých básniček s takový jako takovým bodavým, ironickým nádechem a psal to většinou právě pro vládnoucí vrstvu Rakouska-Uherska nebo pro všechny Němce, kteří sídlili ať už v Praze nebo v Kutné Hoře a tak, kde psal, a nebo vlastně po celém území. Pro nebo na? Teď nevím, promiň. Psal to jako pro ně? Nebo ne, jako o nich, jako na ně. Jo, nebyl to adresovaný přímo, aby se to dozvěděli oni, ale on moc dobře věděl, že jeho jakýkoliv básničky a vydávání, hlavně v novinách, který on si sám vydával, se dostávají do rukou cenzorů, protože vlastně cokoliv, i Máj musel projít cenzurou. A to je 20 let před Havlíčkem. Všechno muselo projít rukou cenzoru a když se dostalo těm cenzorům tohle do rukou, tak oni jako nemohli to Havlíčka za to jako jednoznačně říct, ale ty píšeš něco proti nám. Ono to bylo tak chytrý, že vlastně to tam nebylo přímo zmíněno. Psal to pro Čechy, Čechoslováky, pro lid o té vládnoucí vrstvě, hlavně o té německé. 4. Uznání si vysloužil nejen jako básník, prozaik a dramatik, ale i jako překladatel francouzské poezie. Byl spolutvůrcem programu České avantgardy a zároveň představitelem její poetistické i surrealistické podoby. Jeho díla napsaná po druhé světové válce posloužila komunistické propagandě. Takže. No, to je docela zajímavý, protože tam by určitě hodně sedělo na Volkra i na Nezvala. Když si to vezmeme, ale Volkr nebyl dramatik a nebyl prozaik, takže ono by toho zase rolik nesedělo. Spíše hlavně to, že byli spolutvůrcem, no on Volkr byl spíš proletářský poezie, takže teď jsem si to všechno krásně teda řekl, že tolik toho tam společného není. Ono totiž společného by mohlo být, že po druhé světové válce posloužili díla jak Volkra, tak Nezvala komunistický propagandě. Rozdíl je v tom, že Volkr se nemohl bránit, protože zemřel nějakých 26-25 letech, dlouho předtím, než 20 let předtím, než si ve 48. komunisti tady vzali vládu, než to Nezval to dělal vědomě. Nezval psal díla, který se třeba jmenovali Stalin. Takže to je docela jasný, o čem to asi bylo a koho to. Takže to, že jako posloužila komunistické propagandě, to zní tak, že za to Nezval nemohl, ale on za to mohl. Každopádně jako surrealista, poetista byl naprosto skvělý a určitě výborný překladatel francouzské poezie. Takže poslední je Vítězslav Nezval. Bezruč, Neruda, Havlíček Borovský a Nezval. Ano.
Máme ještě toho dost docela, ale už zase jedeme půl hodiny, jo? Takže chceš pauzičku? Anebo pojedeme dál? No, kam bych jel. Jedeme, jo? No. Dobře. Tak to dáme. Čekaj, co lidi? Jo, co lidi, no. Tak. Kam tam napište, jestli chcete pauzičku. Tak, ale, kdo chce pauzu, jednička, kdo chce dál, nula. Pauza, dáme 5 minut pauzu, aby nám neodumřeli, víš? Jo. Já to poznávám podle sebe, když už je to na mě moc jako těžší, jako, že už jako... Jo, jasně, jasně. ...koncentrací, tak... 0, 0, 0, 2. Dobře, takže jedeme dál. Jo, jo. Byla, že jedeme dál. Dobrý, tak jo. Tak zajímavý, jak matematik dává tady to, když takhle dávám hlasování studentům, tak dávám A, B. Marek dá 1, 0. Tak jo, takže všichni, kdo hlasovali, chtějí dál. Lotý, fotý hlasuje, se zdržuje dvojkou, takže jedeme. Tak jedeme. Otázky, respektive výchozí text k úlohám 24 až 26. Připravil se k přistání na pláži. Zamával křídly, aby se zastavil těsně nad zemí a lehce dosedl do písku. Ostatní rackové přistáli také, ale žádný z nich se přitom tolik nenamáhal. Na svých jasných napnutých křídlech se zhoupli proti větru, nepatrně změnili jejich pohnutí a ve stejném okamžiku, kdy se zastavili, se dotkli nohama země. Bylo to nádherně zvládnuté, ale Jonathan Livingstone byl příliš unavený, aby to zkoušel po nich. A tak bez jediného slova usnul. V následujících dnech zjistil, že se na tomto místě může o létání naučit přinejmenším stejně tolik, jako ve svém předchozím životě. Jedna věc tady však byla jiná. Byli to rackové, kteří mysleli stejně jako on. Pro všechny bylo v životě nejdůležitější dosáhnout dokonalosti v létání, které milovali nade vše. Jonathan Livingstone téměř zapomněl na svět, odkud přišel. Vzpomněl si na něj ale jednoho rána, kdy byl venku se svým instruktorem. Kde jsou všichni, Sullivane? Zeptal se. Proč nás tady není víc? Tam, odkud jsem přišel, byly tisíce racků, vím. Potřásl hlavou Sullivan. Jediná možná odpověď je, Jonathane, že jsi výjimečný pták. Jeden z milionů. Tak zajímavá část, zajímavá literatura. Určitě je to nějaká umělecká, trošku mi přijde, že je to lehce i liričtější pasáž z nějaký prózy. No uvidíme, jaký jsou otázky. Která z následujících možností nejlépe odpovídá výchozímu textu? Jo, takže my jsme tam měli teda nějakýho racka, který měl přistáním, pak byl unavený, usnul. Potom to vypadá, že to je asi nějaký převtělení člověka do racka, něco takového. Setkal se... Prosím? No, uvidíme. Potom teda téměř zapomněl na svět, odkud přišel, je tam pak nějaký dialog se Sullivanem, uvidíme. Takže, instruktor Sullivan byl přítelem Jonathana Livingstona, proto chtěl, aby se Jonathan smířil s tím, že je jen jedním z milionů racků. Byl přítelem, to asi, jo, proto chtěl, aby se Jonathan smířil s tím, že je jen jediným z milionů racků, to není. To, když řeknete, že jsi jenom jeden, znamená, že jsi stejný jako všechny ostatní. On říká, ty jsi výjimečný, jeden z milionů. To neznamená, že ty jsi jenom jedno zrnko v písku, ne. Ty jsi právě to jedno zlatý zrnko v té kopě toho písku, takže Ačko to nebude. Snem Jonathana Livingstona bylo skvěle ovládnout techniku letu. Na rozdíl od ostatních racků mu však přistávání nešlo tak snadno. Tohle by mi přišlo, že by šlo. Uvidíme, podíváme se dál. Jonathan Livingstone občas tiše záviděl ostatním rackům. Aby se jim vyrovnal, zkoušel místo spánku napovovat jejich přistávací manévry. Tak místo spánku to určitě neskoušel, on tam bylo, že teda bez jediného slova usnul. Ale... Právě tam nebylo, že by se nějak upíral ten spánek, aby se naučil, že jim ještě záviděl, aby se jim vyrovnal, to ne. Dčko, Jonathan Livingstone často s nostalgií vzpomínal na svět, v něm žil dříve. Při lekcích létání si o svém dřívějším životě povídal s instruktorem Sullivanem. Takže, Jonathan Livingstone často s nostalgií vzpomínal na svět, z kterého pocházel, takže tenhle svět byl jiný. Proč nás tady není víc, tam odkud jsem přišel byli tisíce racků. Jediná možná odpověď je, Jonathane, že jsi výjimečný pták, jeden z milionů. Při lekcích letání si o svém dřívějším životě povídal s instruktorem Sullivanem. Oni si jako nepovídají úplně o svém minulém životě. On mu vlastně ten Sullivan říká, hele,
jediná možnost je prostě tahle, no. Ale to, že by si tam nějak rozebírali, to bych neviděl. Takže to, že bylo snem skutečně skvěle ovládnout techniku letů, se dotkne, bylo to nádherně zvládnuté, ale Jonathan Livingston byl příliš jasně. V následujících zjistil, že se tady naučí stejně tolik, jako ve svém předchozím životě. Pro všechny bylo v životě nejdůležitější dosáhnout dokonalosti v létání, které milovali nade vše. Tak jo, tohle to bude to Bčko, že tedy na rozdíl od ostatních radskou však přistávání nešlo tak snadno. To tam určitě bylo zmíněno. No, zajímavá otázka. Pěkná. 25. Kterou z následujících dvojic slov lze v kontextu výchozího textu považovat za synonym? Takže máme je tam zvýrazněný a v tomhle typu otázky tedy vždycky bereme to, co je nám tam nabízený jako to synonymum, dáváme si to do dalšího kontextu, pokud možno do celé věty nebo souvětí a zjišťujeme, jestli by nám to tam sedělo. Takže těsně a úzce je první. Podíváme se, kde máme těsně a zkusíme si to nahradit za slovo úzce. Připravil se k přistání na pláži. Zamával křídly, aby se zastavil úzce nad zemí. To ne, říkáme vždycky, že je něco těsně, že jo? Když něco minete, třeba když vystřelíte na bránu ve sportu, tak řeknete, že jste těsně minul, přistávání těsně nad zemí, znamená jen tak tak, že něco úzce nad zemí, to ani není žádný ustálený slovní spojení. Místo téměř může být málem, podíváme se. Jonathan Livingston téměř zapomněl na svět, odkud přišel. Jonathan Livingston málem zapomněl na svět, odkud přišel, to by mi sedělo. To si myslím, že by mohlo být Bčko. Podíváme se ještě, aby jsme si vyloučili C a D. Místo stejném může být stále. Kde to máme? Tamhle. Na svých jasných napnutých křídlech se zhoupli proti větru, nepatrně změnili jejich prohnutí a ve stálem, to není stálý okamžik, to je právě ve stejném, v tom samém okamžiku by mohlo být synonymum, ale nikoli v stálem. A Dčko místo jediného může být jedinečného. Bylo to nádherně zvládnuté, ale Livingston byl příliš unavený, aby to zkoušel po nich a tak bez jedinečného slova usnul. To je trošku něco jiného, takže tím pádem by to bylo B, že můžeme vlastně nahradit v kontextu téměř a málem. 26. Které z následujících tvrzení charakterizuje vypravěče výchozího textu? Příběh je vyprávěn v ich formě, pásmo vypravěče a postav se prostupuje. Příběh vypráví vypravěč přímý, který je zároveň postavou účastnící se děje. Příběh vypráví vypravěč oka kamery, způsob vyprávění tudíž připomíná filmové záběry. Příběh je vyprávěn v R formě, vypravěč sleduje zejména jednu postavu a dění kolem ní. Tak se na to jdeme podívat, jak je to s vypravěčem. Připravil se k přistání na pláži. Tahle věta nám ukazuje, že to nemůže být ich forma, že ten vypravěč zkrátka je nějakým způsobem odosobněný, takže Ačko to být nemůže. Příběh vypráví vypravěč přímý, který je zároveň postavou účastnící se děje. Nemáme tam k tomu žádný indicie. Jo? Ono teoreticky, kdyby tam byla nějaká postava, třeba já nevím, přelet nad kukačím hnízdem, nebo teda v filmové podobě, to je filmová, vyhoďme ho z kola ven, je český překlad, tak tam vlastně je postava, která vypráví o tom McMurphym a je to postava vedlejší a vlastně vypráví o hlavní postavě. To jako jo, tady by to teoreticky, kdyby to tak bylo, tak by nám to museli v tom textu nějak naznačit jako významněji a to tady není. Takže my se musíme podívat, jestli je to oko kamery, což je vypravěcký způsob, nebo jestli je to jenom R forma a způsob vyprávění totiž připomíná filmové záběry. Aby to připomínalo filmové záběry, to jsou natočený, nebo jsou napsané takové knížky, kde právě skutečně to má být jako oko kamery, někdy vlastně ta kamera, že se jako otáčí a sleduje a ten vypravěč nám třeba ještě říká, že by rád mluvil tam o tom, ale jeho kamera už se otáčí. Mistrovství v tom udělal s Bohem Berlíne Christopher Isherwood, je to britský spisovatel, Goodbye to Berlin se to jmenuje, kde právě přesně vlastně předválečný Berlín pozoruje jako kamera. Dost se tomu blížil taky Kafka, který vlastně, když máte třeba proměnu, tak se prostě Georg Samsa změní v Brouka a Kafka jako vyprávěč nám neřekne proč, jak se tohle to mohlo stát, teď se to nemůže na světě stát, proč? Ne, on říká, hele, změnil se Brouka, nadar, dělej si s tím čtenáři, co chceš. Já jsem prostě jenom kamera, která ti vypráví, co se tady děje. Takže Kafka se tomu třeba blížil, ale tady to je takový víc s nějakýma pocitama, víc s náladama, takže to není jenom oko kamery, není tady důvod si myslet, že by to mohlo nějak připomínat filmový záběry, takže 26 je R forma
A evidentně budeme sledovat zejména jednu postavu, a to by byl ten Jonathan Livingston asi, takže 26 bych dal jako Dčko. Tak jo, rozhodněte o každém z následujících 100 větí, zda je napsáno pravopisně správně či nikoliv, takže jdeme zase klasicky na pravopis. Ze všech států Latinské Ameriky, určitě takhle, má nejvíce obyvatel Brazílie, musíme úředním jazykem této země, portugalština, jazyky se nepíšou s velkým písmenem. Jo, takže my řekneme, že mluvíme česky, tak to napíšeme s malým č, stejně tak není důvod psát portugalština s velkým p. Takže tohle, zda jsou napsáno pravopisně správně, tohle není napsáno pravopisně správně. 27.2. V ulici nad krásnou vyhlídkou, ano, která se nachází poblíž centra Kutné Hory, je možné najít levné ubytování. Takže ta ulice je napsaná správně, pokud máme ulici, která se skládá ze tří názvů. První je předložka, pak je něco dalšího a pak třetí. Tak si ty první dvě píšou s velkým písmem. Takže nad krásnou vyhlídkou je správně, ale Kutná Hora je celý název toho města je Kutná Hora, protože to není hora. Takže to musíme psát s velkým, já už jsem to tady zmiňoval, jo. Když máte Lysou horu, tak to je hora, jo, to je prokazatelně hora. A pojmenoval jí někdo Lysa, takže píšeme to Lysa a ta hora je malá, protože to je prostě hora, že jo. Ale Kutná Hora není hora, to je město, takže tam už musíme psát i to velký H, jo. Takže pokud vlastně to slovo neukazuje ten zeměpisný útvar, nevím, jako jestli to říkám správně, jestli mě chápete, tak to pak musíme psát s velkým písmenem, jo. Takže tím pádem není správně. Jednička ani dvojka nejsou správně. Trojka. Přijetím důležitých dokumentů, mezi něž patří například listina základních práv a svobod, se Česká republika stala demokratickou zemí. Takže dokument, název dokumentu píšeme s velkým písmenem, protože je to prostě oficiální název, ať už je to knížka, ať už je to pamflet, ať už je to almanach, ať už je to listina. Sice je to listina, ale ten dokument se jmenuje Listina základních práv a svobod. Česká republika můžeme pouze takhle, takže tím pádem píšeme tak, jak je to zde napsané. Takže všechno správně bych to viděl. 27.4. Ve Spojených státech amerických se Vánoce slaví velmi pompézně. Za výzdobu domů utratí Američané v přepočtu skoro 120 milionů korun. Těžký, těžký, těžký. Ale věřil bych, že tedy Spojené státy americké je celý název, jo. Stejně tak, když bychom ale napsali jenom, že třeba v Americe, když cítíte, že byste napsali velký A. Prostě státy se píšou s velkým počátečním písmenem a pak všechny malý. Pokud to nejsou státy spojené, například Bosna a Hercegovina, tak tam už píšeme B a H, protože to jsou dvě nějaké územní oblasti. Ale když by to byla jenom republika a státy, a Spojené království nebo prostě by bylo císařství japonský, tak to už píšeme s malejma písmenama, protože to jenom ukazuje něco dalšího, jo, ale takhle teda velký S, Vánoce, jasně, jsou svátky, které píšeme s velkým písmenem a Američané, protože to jsou příslušníci národů se píšou s velkým písmenem, takže řekněte Čech, ale i Moravák, Slezan, všechno napíšeme s velkým písmenem. Takže tady bych chybku taky neviděl. Mimochodem, pokud by vám dělala tedy velká písmena nějaké problémy, tak se můžete, máme jenom vlastně separátní kurz na LearnTube pouze na velká písmena. Je to samozřejmě součástí i pak celého toho kurzu k přijímačkám nebo k maturitě. Zrovna nedávno jsem si s naším panem zástupcem na Gimplu povídali při obědě o reformě pravopisných pravidel z roku 93, což prostě učitelé dělají, no, místo toho, aby jsme se... A pak jsme probírali i hokej, jo, zase nejsme úplný blázni. Ale tak jsme tam kecali a právě jsme se povídali o těch velkých písmenech a oba jsme vlastně máme znalost, že nás zaujalo, jak se začali psát indiáni s malým i, protože si přizvali vlastně tady ti lidi, kteří tvoří ten pravopis, ti lingvisté, ta akademie věd, si přizvali vlastně k odbornému posudku jednoho antropologa, čili člověka, který se zabývá různými formami lidského spolužití na planetě. A ptali se ho, co jsou to ty indiáni teda? Je to národ? Pokud je to národ, tak je musíme psát s velkým i. Nebo je to etnická skupina, jako je Běloch, Černoch, Aziat? Tam bychom ji museli zase psát s malým. No a on vlastně strávil
napsal takovou rešerši, dlouhou, ohromnou práci, aby tedy ukázal, že Indiáni jsou vlastně etnická skupina a mají se psát s malým i. A je to prostě krásný, že ten člověk stráví takovýho času jenom nad tím, aby řekl, jestli máme psát velký nebo malý i. A jako asi je to fascinující hlavně pro mě a mě podobným lidem. A mně to přišlo naprosto úžasný. No a tak vidíte aspoň, že Indián je takhle s tím malým. Takže, jak jsme na tom? Na čem? S časem. To asi doděláme celý, co? Tak to musíme dodělat, no, tak jdem. Tak jo, jdeme na to. 28 až 31. Historické filmy se v Česku natáčely od jakživa. A od jakživa reflektovaly spíš svou dobu, než skutečné dějiny. Poznamenala je česká touha vypadat ve vlastních očích dobře a oprašovat vlastenecký kýč. Kázat, dělat umění či vyřizovat si účty s třídním nepřítelem a také prožít silné příběhy. Dva filmové žánry, které se nejviditelněji odehrávají v jiných časech, sci-fi a historický film, většinou ze všeho nejupřímněji vypovídají o přítomnosti. Pokud by to totiž nedělali, nebavili by diváky. Ti se chtějí dozvědět hlavně něco o sobě a o světě, který obývají. Příběhy vylovené z hlubin minulosti tak většinou nevycházejí jen ze zachovaných zpráv o dané době, ani z toho, co o daných událostech a postavách soudí historici. Rozhoduje spíš momentální nálada společnosti nebo rovnou centrálně řízená společenská objednávka. Dvojí totalita, která během 20. století deformovala český národ, dokázala cesty domácího historického filmu pěkně pokřivit. Krásný text, moc pěkný. Tak se na to podíváme. 28. Které z následujících tvrzení je v souladu s informacemi obsaženými ve výchozím textu? Za A. Na český historický film měl vliv mimo jiné i komunistický režim. Jasně, tohle by mi tam i docela hrálo, uvidíme. Na historický film, pozor vlastně. No, uvidíme, podíváme se dál. Za B. Žánr historického filmu nemá v české kinematografii silnou tradici. To, že by neměl tady silnou tradici, historické filmy se v Česku natáčely od jakživa, naopak znamená, že má silnou tradici, takže Bčko ne. Cčko, aby zpracování historického filmu zaujalo diváky, musí vycházet z ověřených historických pramenů, to taky určitě ne. Tam naopak píše, že spíš reflektovali skutečně dobu než skutečné dějiny. Tam ani vlastně nejde o to, aby to bylo historicky přesnej ten film, ale aby to něco vypovídalo o současnosti, takže Cčko to taky nebude. Sci-fi a historický film jsou dnes nejčastěji zpracovávanými filmovými žánry, protože mohou plnit funkci podobenství. Dva filmové žánry, které se nejviditelněji odehrávají v jiných časech, sci-fi a historický film, většinou ze všeho nejupřímněji vypovídají o přítomnosti. Pokud by to totiž dělali, nebavili by diváky. Takže tam není, ale že jsou nejčastěji zpracovávaný filmový žánry. To tam změněný není. Na český historický film měl vliv mimo jiné i komunistický režim, to ano. Protože tam vlastně říká, že tady ten historický film vznikl buď na společenskou objednávku, což by bylo právě odpovídalo tomu, jak se točily některé filmy za komunismu. A vlastně je tam psaná i ta dvojí totalita, která během 20. století deformovala český národ. To znamená jak nacisté, tak komunisté. Super, takže Ačko. 29. Ve kterém z následujících úseků výchozího textu se neuplatňuje obraznost? Neuplatňuje obraznost. Co je tedy tím pádem doslovně? Příběhy vylovené z hlubin minulosti. To je obraz, že vlastně ten hlavní rozdíl mezi tím je, když něco říkáte přímo, doslovně, tak to říkáte prostě tak, jak to myslíte, když to říkáte obrazně, tak tam dáváte nějakou podobnost třeba, jo. Můžete říct oko, to je doslovně, nebo můžete říct okno do duše, to je obrazný. Příběhy vylovené z hlubin minulosti je obrazný, protože tam skutečně, není to tak, že by někdo šel do nějakému jezeru, házel tam prut a z těch hlubin lovil příběhy. Bčko, ti se chtějí dozvědět hlavně něco o sobě, to mi sedí jako docela, řekněme, doslovný, uvidíme, jestli jsou Cčko a Dčko obrazný. Oprašovat vlastenecký kýč, no to je krásná obraznost, jo, nemáme tady před sebou, ale to je hezký vlastenecký kýč, dovolte, abych ho oprášil. To ne, to je zase prostě nějaká metafora pro něco. Dčko, dokázala cesty domácího historického filmu pěkně pokřivit. Jasně, pokřivit cesty filmu je opět ukázaný, že ten film tady bereme jako obrazně, jako něco, co se vydává nějakou cestou a ty totality tu cestu pokřivují. Takže bych to viděl jako Bčko,
že se obraznost neuplatňuje. 30. Napište slovní druh, kterým je slovo během užité v posledním souvětí výchozího textu. Během může být určitě buď to příslovce, podstatný jméno nebo předložka. Musím se na to podívat. Kdeže je? V posledním souvětí výchozího textu. Poslední souvětí. Dvojí totalita, která během 20. století. Jasně. Během století je to tady před tím podstatným jménem. Tím pádem je to předložka, jak už to z toho názvu vyplývá. Vy byste mohli říct, že se tam dostal během, že tam běžel. To by bylo podstatný jméno. Zavolám ti během hodiny. Tak to by bylo nějaký příslovečný určení času, to by bylo příslovce, ale tady je to právě, že to je během století a vždycky, když ta předložka právě stojí před nějakým podstatným jménem, ať už bezprostředně, nebo takhle, tím pádem se z té předložky stává předložka. Což je věta hodná zaznamenání, bych řekl. Ne, zkrátka, když je to prostě před podstatným jménem, tak je to předložka. Je to takzvaná předložka nevlastní. To jsou ty předložky, které bývaly jiným slovním druhem, ale postupně z nich jazykový společenství, my všichni, co mluvíme, tak jsme je začali používat takhle i jinak. Třeba slovo kolem. Jo? Můžete jít, řeknu, hele, když jsem tady byl včera, Petr šel kolem, příslovce. Můžete říct, ale že jel s kolem vedle sebe, třeba z nějakého důvodu, jak to by bylo podstatné jméno, anebo řeknete, že šel kolem rybníka, a jak už tam máte to podstatné jméno, šel kolem rybníka, jak už to bude předložka, takzvaná nevlastní tedy. Které z následujících slov nelze v kontextu výchozího textu považovat za synonymum slova reflektovali? Takže jak to tam máme, jak už jsem říkal, už v předchozí jedné otázce, bereme ty slova a dáváme si je do té věty a zjišťujeme, jestli nám funguje. Nelze v kontextu považovat, že nám nebude fungovat jenom jedno. Historické filmy se v Česku natáčely odjakživa a odjakživa zrcadlily spíše svou dobu než skutečné dějiny, to by mi šlo. Se natáčely odjakživa a odjakživa zkreslovaly, to už moc ne, což je zobrazovaly dějiny, zachycovaly dějiny, to by šlo, ale tam nám neříká, že by je zkreslovaly. Naopak říká, že je reflektují, to znamená, že který nějakým způsobem zobrazuje, zrcadlí, že jo, když máte ten odraz, že se to tedy reflektuje, reflektor, jsme někde jinde, nebo zachycuje. Tak, poslední otázka, 32, která z následujících možností je napsaná bez pravopisné chyby, což znamená, že musíme najít tři věty, kde pravopisné chyby jsou. Ačko, kromě pravidelného schrabování spadaného listí se dědeček o víkendech věnoval také sbírání z červivelých jablek. Takže my hledáme bez pravopisné chyby. Dobře, budeme se podívat na další. Když získal informace o bydlišti své první lásky, jejich schánění mu zabralo několik let, ve dveřích ho uvítala schrbená ses, schrbená stařenka. Cčko, v rámci povinné preventivní údržby musí tým vyškolených techniků provést každý měsíc zběžnou kontrolu vedení vysokého napětí. OK, teď to víme, jaký se dělo. Dčko, teroristé spoléhali na to, že nikdo nebude zkoumat obsah kufru. Zkušení kriminalisté však výbušninu v osamělém zavazadle zneškodnili. Osamělé, tam je sám, samota, takže tam nesmí být jméno E. Takže Dčko je s pravopisnou chybou, Cčko je s pravopisnou chybou a jdeme hledat ještě jedno. Teda, která je napsaná bez pravopisné chyby. Takže, kromě pravidelného schrabování spadaného listí se dědeček o víkendu věnoval také sbírání z červivělých, takže tady máme Z, tohle to nebude Ačko. Když získal informace o bydlišti své první lásky, jejich schánění mu zabralo několik let, ve dveřích ho ubývala schrbená, jasně, to ne. V rámci povinné preventivní údržby musí tým vyškolených techniků provést každý měsíc zběžnou kontrolu vedení vysokého napětí, a teroristé spoléhali na to, že nikdo nebude zkoumat obsah kufru. Zkušení kriminalisté však výbušninu v osamělém zavazadle zneškodnili. Tak, a teďka jsem se tady rozhodl mezi Cčkem a Dčkem. A v rámci povinné preventivní údržby, počkejte, je napsána bez pravopisné chyby. To znamená, v rámci povinné školní techniku provést každý měsíc běžnou kontrolu vedení vysokého napětí. Mně to tady sedí teda na to Cčko. Nechom na tom Dčku, tyjo.
jste? Ne, ne, osamělem. Jo, osamělý, jo. Mm. No, takže tam je chyba. Mhm. Takže C je správně. C je správně. Takže v Bčku je blbě zhrbená. Skrbená, jasně, v Ačku zčervivělý a v Dčku osamělý. Tak. OK, takže Cčku je správně. Cčku je správně. Mhm. Je to tak. Je to všechno? Jo. Tak jo. Já si zase promikrát. Udělám ještě pár otázek. Jo, dáme. Tak přátelé, máme to za sebou a jdeme na dotazy. Uděláme ještě pár dotazů a jdeme na to. Tak, co je typické pro publicistiku? Jo. Aktuálnost? Ano, aktuálnost. A takový ty věci, ty... Aktualizace, automatizace. Ale je to aktuální, je to většinou pro nějakou buď to širokou veřejnost. Může si to přečíst kdokoliv v publicistiku. Každý by tomu měl nějakým způsobem rozumět, aspoň částečně, protože ono pak to může být třeba jenom pro nějaký úzký okruh fanoušků, ale je to směřovaný na širší veřejnost. Měly by tam být nějaký obraty, které jsou pro tu publicistiku typický. A zároveň by měl v každém textu ten novinář se pokusit udělat nějakou tu jazykově zajímavě to pojmout. Samozřejmě ta publicistika má prostě několik svých žánrů, je trošku subjektivnější třeba než zpravodajství. Publicistika jsou hlavně fejetony, komentáře, recenze. Zatímco to zpravodajství měly být spíš prostě nějaký kratší zprávy, objektivnější. No. Ale každopádně prostě je to aktuální, je to o něčem, co bude zajímat lidi a je to hlavně teda pro nějakou širší veřejnost. No. Můžu dotaz? No. Tyjo, hele, teď když to říkáš, jo. Já jsem si myslel, že obyčejná zpráva patří taky do publicistiky. Jo, jo, ono to je prostě ten publicistický styl, prostě ale, zahrnuje všechno. Ale teď no. Si vybavuju, že třeba některé noviny mm-hmm. mají vyloženě jako část, že tam jsou ty hlavní zprávy a pak mají vyloženě část těch novin nazvanou publicistika. A teď aha. Jsou tam tyhle ty komentáře, jo, jo. Fejetony. Ano, ano. Vím, se to často se to hlavně v češtině chytil na zpravodajství a publicistiku, no. Že právě ty zprávy byly co, kde se stalo, kdo to udělal, proč to udělal, jestli to víme od něj a konec. Jo, prostě objektivita. Publicistika je víc prostě subjektivita, kde to jsou víc názory, ale všechno je to publicistický styl. OK. Tak, Fáčko se ptá, zdravím, mohl byste prosím popsat tři druhy balad, jaké jsou rozdíly a tak dále? No, tak ono je otázka, jako kdo je, jako, jaký druhy balad myslíte, jsou tři, tak jako existuje sociální balada, balada teda v těch psal třeba Walker, to znamená o nějakých sociálních rozdílech, balada o tom, že je nějaká nespravedlnost na světě, třeba si přečtěte fakt smutnou, ale krásnou baladu o nenarozeném dítěti. Pak může být, já nevím, co třeba jako jak charakterizovat Erbenovu baladu, jestli ji charakterizovat nějakou společenskou baladou, rodinou, tyjo, Biedermeierovskou, hororovou, to už je otázka, no. Tam jako tři druhy balad, nejsem si jistý, že bych tady to rozdělení někdy jako stoprocentně slyšel, že jsou prostě tři druhy balad a konec. Ale když si teďka vybavuju ty největší pisatele balad právě, tak jako jestli by byla třeba nějaká romantická balada, to si dokážu vlastně taky představit, někde třeba v Nerudových baladách a romancích. Tu sociální, jak jsem říkal, u Volkra. No a pak jak nazvat ty Erbenovy, jestli to jsou třeba romantické, to jako, protože jsou z romantismu, ale jinak jako moc romantického tam není, tak jestli to nazvat nějakou rodinou, společenskou, něco takového. No. Jestli tam, když tak mi napište klidně, jako e-mail si vyhledejte, vygooglete a schválně mi napište, kdo vám třeba vůbec tady jako řekl, že se to rozděluje na tři nějaký zásadní druhy. No. Tak, dobrá. Hele, zajímavá otázka. Mohou být ve cvičení, kde se hledají chyby v textu, dvě chyby v jednom slově? Ne, nemůžou. Ne, musí být. Najděte čtyři chyby. Vždycky tam bude slova. Najděte čtyři špatně zapsaná slova. No. V každý bude jedna chyba, protože jako udělat dvě chyby by už bylo jako strašně asi výrazně to vidět. Jako no.
No, když udělal chybu v SZ na začátku a v Y na konci by šlo, ale ne, vždycky tam bude jenom jedna chyba, určitě. Tak, Adam se ptá, je potřeba si dát jeden den před volno od učení, jako jeden den před zkouškou. Já mám v plánu si jen napsat dva testy a všichni říkají, že si mám dát volno. Já s tím spíš souhlasím, no, si dát to volno. Já vždycky jako i když je pravda, že někdy se mi stalo, že jsem ještě to na vejšce doháněl, no, ale nikdy si nemyslím si, že to je úplně, to je spíš kontraproduktivní. Já jsem to hlavně se už neučil den předem, protože se mi někdy stalo, že jsem třeba přišel na to, že si něco dobře nepamatuju a propadl jsem strašnému stresu. Takže já už nechávám ten den, předtím fakt doporučuju volno, fakt dobře působí na tu mysl zeleň, jít se prostě někam projít, udělat, trošku si vyčistit tu hlavu, říct si, jo, hele, prostě jaka jsem na to makal, něco jsem pro to udělal, těch pár hodin teďka už mi to nezmění, no. Já bych teda ještě řekl, Adame, jestli jsou to jediný dva testy, který si za celou dobu udělal, jak si je udělej, jo? No, nebo tak, jo, jasně. Pokud se plánujete učit až v neděli, tak jo, tak si je udělejte, no. Ale pokud se jako už půl roku připravuješ a odvedl si kus práce, tak už s tím asi stejně jako na poslední chvíli nic neuděláš, takže... Tak. Hele, Natálie. Dobrý den, mohla bych se zeptat, jak správně rozeznat umělecký a neumělecký text? Vždy to řeším pouze svojí intuicí a moje třídní mi řekla, že to dělám správně, že na to není žádná definice. To už jsme tady řešili. No, jasně, no, to jsme asi řešili na začátku toho streamu. Definice na to fakt není, no. Umělecký text prostě působí nějak na vaše city, na estetické hodnocení, na estetické cítění. Je to ta krásná literatura, všechny ty velký spisovatele, i ti menší třeba, kterých se tolik nebavíme. A ten neumělecká literatura jsou všechny fakta, formuláře a právě noviny, časopisy odborní, já nevím, zprávy v Messengeru a tohle všechno je pak neumělecký text. No. Tak jo, Adam píše, to ne, to zase ne, já píšu každý den. Jo, tak dobrý. Tak jo, dobrý, tak přátelé, odpověděli jsme na všechny otázky, tak to je úplně nevídané, takže... Vám moc krát děkujeme za to, že jste tu s náma byli. Držíme palce v pondělí. Jasně. Doufáme, že... Vás. Jo, jo. Jo. Hele, Tome, takhle otázka do placu, úplně jako to. Mají nám poslat zadání? Nebo budeš mít zadání? Já budu mít zadání, to mít zadání. No, my pak dostáváme. No. Dobrý, tak jo. Tak super, tak děcka, mějte se krásně a užijte si to. Ten ďábelský smích, ty jo, ještě. Ne, tak jako věřte tím, že jste se koukali tady na ty naše streamy, jak jste proto prostě fakt udělali zase o kousek víc než ostatní. A vzhledem k tomu, že ty přijímačky jsou o tom, že se budete prostě s ostatníma poměřovat, tak do toho taky jděte trošku sebevědomě. Nechte se rozhodit, že si řeknete ty otázky, ty jo, to je prostě třeba moc jednoduchý, nebo něco takového. Ne, prostě jste pro to něco udělali, pokládáte tady fakt dobrý dotazy, připravujete se na to, takže ono není zase třeba až tak extra důvod se toho obávat. Držíme palce, jděte se krásně. Čau. Čau.